Milka je nejlepší. Emilka je prostě nejlepší. Tak pořád vrtí. Kdo tam se sprdáváš, Niuško? Necháš tu lopatičku, Leošku. Koukám, že naše Ečka jsou to různě záležitosti Japáňa. Leuška a Marfička. Takže on tě Marfíček leští takhle, jo. On tě takhle leští Marfíček. Ty se máš. Ale nemusíš jí nadávat jako přitom. Počkej, nešlapej po Ržice. No to si kouka. Hlavně se mi o ně nehádejte. Nazdar, Emilko. Já jsem řekla Emilko, ne Leošku. Emilka. Ne, Marfy. Omejvat očička, ano. Ale nenadávat přitom. Jsi hrůznej. Máš pečovat láskou, ty. Jsi jak Mengele, člověče. Pojďte sem ke mně. Pojď sem, Zero, pojď. Pojď sem, Zeroušku. No nešplhej u mě teď. No musíš trošku nižněji. Hygiena je fajn, ale jsi drsnej jak solvina. Pojď. No jo. No jo. No ježiš, no to víš, že jo. Ano, Marfičku, no. Ještě drbu. Kde mám Emilku? Jo, tady je Emilka. Tady je Emilka. Tady je naše Emilka. Hele, buď hodný na Emilku. Nebo ještě tak kartáč v myšce.